Proč přitahuju, nebo proč mě chtějí jenom ošklivé holky? Tohle to není dotaz, který si pokládám já, tohle to je dotaz, který jste mi xkrát už položili na e-mailu. Takže pojďme se podívat dneska na nejčastější důvody toho, proč tě chtějí jenom ošklivé holky. Hned na začátku videa ti řeknu, že používat slovo ošklivé holky mě osobně se nelíbí, protože ošklivé holky jsou jenom v tvé hlavě. Ošklivé holky jsou jenom holky, které nejsou podle tvýho vkusu. V tom je rozdíl, protože každá žena je svým způsobem jedinečná a pro každého muže bude hezká anebo ošklivá jiná holka. Proto dámy, které si díváte na tohle video, věřte mi, že tohle ten pojem ošklivá holka jenom v překladu znamená dívka, která není podle mého vkusu. Každopádně takhle jenom na úvod, já budu moc rád za tvůj like, odběr, zvoneček, budu moc rád, když toto video podpoříš alespoň dvěma komentáři, napiš svůj názor na dnešní tématiku, s čím souhlasíš nebo nesouhlasíš a jako druhý komentář napiš, jestli raději jezdíš MHDčkem, autem nebo pěšky, zkrátka jak nejčastěji ty se někam přesouváš. My se nebudeme zdržovat, já ti připomínám, dole vedu v popisku, najdeš všechny kontakty na mě, pokud budeš mít zájem o konzultaci, pokud se rozhodne z nás jednorázově podpořit, budeme za to moc rádi, dole vedu v popisku taky najdeš odkaz na Buy Me a Coffee. Každopádně my se nezdržujeme, jdeme na to. Jako první bod zde mám, ty máš vysoké nároky na holky. Ano, ty v tenhle ten okamžik, kdy za tebou přijde holka, kterou ty vlastně bereš jako, že je ošklivá, jako že to je ta holka, nebo že to není ta holka, kterou ty chceš, někdy se může stát, že ty máš vysoké nároky, ty máš vyidealizovanou dívku například z filmu pro dospělé, ze sociálních sítí, tam vidíš dokonalé holky bez jediného prostě beďárku, prostě obrovský kozy, velký zadek, hezká postava a tak dále, musíš si uvědomit, že tohle to všechno je dělaný jenom právě pro tebe jako pro diváka, aby si s tím kochal. Na tobě je, aby si uvědomoval, že tyhle ty trendy, nebo tahle ta moda na sociálních sítích, nebo tenhle ten ideál, který se nám předává pomocí sociálních sítí a obecně internetu, je pouze věc, která je umělá. Ve skutečnosti i ty dívky, i ty modelky, které tam jsou, takhle nevypadají. Je to o úhlech, o světle, o hromadě make-upu a tak dále a tak dále. Proto zamysle se nad tím, jestli ty náhodou na základě sociálních sítí, na základě těchhle z těch filmů pro dospělé a tak dále, nemáš moc vysoké nároky. Jestli ty holky, které tě chtějí, nejsou klasické holky, které prostě existují. Chápeš? Kam ti mířím? Jestli náhodou to, co ty říkáš, že jsou ošklivé holky, nejsou obyčejné holky, průměrné holky, nebo průměrný, to je taky debilní pojmenování. Zkrátka klasické dívky. Zamysle se nad tím, jestli ta věc nebo ten problém jde z té strany. Jdeme k dalšímu bodu. Jako druhý bod zde mám, soudíš danou dívku, než ji poznáš, nebo ještě předtím, než jsi ji poznal osobně. Je fakt, že někdy my na začátku, nebo my někdy, my si většinou vybíráme partnera, nebo dáváme tomu partnerovi druhýmu Takže je pravda, že většinou my, když se vybíráme, jestli danou holku prostě chceme vůbec nebo ne, tak na začátku to děláme na základě vzhledu, na základě toho, jestli se nám líbí nebo ne. Někdy se ale musíš uvědomit, že daná dívka se ti nemusí líbit na začátku fyzicky. Ale když ji poznáš, tak zjistíš, že ti bude dávat něco, co ti žádná jiná dívka na tom světě dávat nebude. A proto je extrémně důležité, aby ses uvědomoval, že někdy dívky, které nejsou ideálem podle tvých nějakých fyzických představ, můžou být pro tebe ideální jako partnerky, jako ženy, jako ty, kteří ti budou poskytovat zkrátka to hezké zázemí, tu atmosféru, podporu a tak dále a tak dále. Zamysle se nad tím, jestli náhodou ještě není problém vlastně v tomhle tom samým, že ty danou dívku nepoznáváš, nedáváš jí tu druhou šanci nebo nedáváš jí tu možnost, aby si ti otevřela, aby tě vlastně zaujala nebo po případě zbalila na něco jiného, než je jenom její obličej nebo její postava. Jdeme k dalšímu bodu. Jako třetí bod zde mám, ty o sebe nepečuješ. Ty chceš dívku z úplně jiný úrovně, než jsi ty. Na základě vzhledu, protože, nebo samozřejmě můžeme se tady bavit i o finančních jakoby věcech, že možná chceš dívku, která prostě má tu normu finanční někde jinde, která má prostě styl života jiný, která prostě ty cíle v životě má jen na základě toho, že třeba jí bude financovat nebo podporovat jen a jen muž. Může být i taková situace. Každopádně nejčastěji jde o to, že ty o sebe nepečuješ a očekáváš, že ta nejhezčí holka z tvé třídy nebo z tvý práce tě bude chtít. Proto, aby tě chtěla takhle hezká holka, aby tě chtěla holka o několik úrovní výš,
ty se musíš na tu její úroveň dostat. Nemůžeš jít na úrovni 7 dívku z úrovně 9, teď plácám takový příklad. Začni pečovat sám o sebe, začni se rozvíjet, začni praktikovat flirt, začni praktikovat, jakým způsobem dívku oslovovat a tak dále a tak dále. Jenom na tom základě ty budeš o to víc sám žádaný a potom si můžeš vybírat teda partnerky nebo holku podle tvýho nějakého ideálu. Jdeme k dalšímu bodu. Budu moc rád, když ty do komentářů... Já ti připomínám, budu moc rád, když toto video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video. Budu moc rád, když toto video podpoříš dvěma komentáři, napiš svůj názor na dnešní tématiku, s čím souhlasíš a nesouhlasíš, a jako druhý komentář napiš, čím ty se nejčastěji přepravuješ, někam cestuješ. Každopádně připomínám ti ještě, dole vedu v popisku najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci, pokud si nevíš rady s tvým nějakým nynějším vztahem, nebo možná se nemůžeš odprostit od minulého vztahu, možná řešíš sebevědomí, jakým způsobem někoho zbalit, flirtovat s ní a tak dále a tak dále. Tohle to všechno můžeme vyřešit dole ve videu v popisku, kontakty na mě. Pokud se rozhodneš naši tvorbu jednorázově podpořit, za což budeme velice vděční, dole vedu v popisku najdeš všechny potřebné odkazy. Najdeš tam jeden odkaz popravdě na Buy Me a Coffee. Jdeme k dalšímu bodu. Jako čtvrtý bod zde mám, ty neděláš první krok vůči nebo k holkám, který se ti líbí. Je to logické, většinou, když se nám někdo líbí, ten okamžik my ho bereme jako toho nejdokonalejšího, jistým způsobem k němu zhlížíme a v ten okamžik si říkáme, já pro tuhle to rozhodně dost dobrý nejsem. Jakmile se nám někdo líbí, tak se bojíme, že uděláme nějakou chybu. Jakmile se nám někdo líbí, tak v ten okamžik si říkáme, co když udělám tohle? Tohle bude určitě chyba a ona už mě nikdy nebude chtít. A čím víc my muže nad tím si přemýšlíme, tak se dostáváme do fáze, že vlastně žádný krok neuděláme. A to je největší chyba. Možná právě ty dívky, které si ti líbí, ty neoslovuješ. Možná kdyby jsi konečně oslovil, tak by si zjistil, že tě chtějí. Nebo pokud by si s nima správně flirtoval, tak by si zjistil, že je pro tebe jednoduché je zbalit. Zamysli se nad tím, jdeme k dalšímu bodu. Jako pátý bod zde mám tvé nízké sebevědomí. To souvisí i s tím minulým bodem. Na základě toho, že ty máš nízké sebevědomí, nebudeš dělat první krok. Na základě toho, že ty sám máš nízké sebevědomí, tak ty se koukáš na ty hezké holky, oni si ti líbí, tyhle z ty holky, které tě oslovují, si ti fyzicky nelíbí, ale ty máš tak nízký sebevědomí, že vlastně jakmile vidíš holku, která se ti právě líbí, tak tenhle ten okamžik vlastně si říkáš ne, já tuhle z toho oslovat nebudu. Na ní já nemám, protože ona se ti líbí. Pro tebe je to ta paní dokonalá a jakmile je žena nebo dívka v tvých očích opravdu dokonalá, tak ten okamžik se říká, že ona musí být ta nejlepší a že jí musí chtít každý. Přestože to tak nemusí být. Zkrátka, tvoje nízké sebevědomí tě vždycky bude brzdit v seznamování, flirtu a tak dále a tak dále. Musíš na tom začít pracovat. Pokud s tím budeš chtít pomoct, dole vedu v popisku, jak jsem říkal, kontakty na mě. Jdeme k dalšímu bodu. A jako šestý bod zde mám, ty nejsi ničím zajímavý. Jsi typ kluka, který nevybírá oblečení podle své velikosti nebo k své postavě, žádným způsobem nemáš oživený například šatník, ty sám o sebe žádným způsobem nepečuješ, jak jsem dneska říkal, ty sám v momentě, kdy jsi vlastně v okolí nebo v blízkosti dívky, která se ti líbí, nemluvíš, jakmile se ti na něco zeptají, tak ty vlastně ani nevíš, co máš vyprávět. Zkrátka a jednoduše, ty sám nemáš tu jiskru v sobě, ty sám nemáš toho charisma, ty sám nemáš to sebevědomí. Charisma, jak na něm pracovat, na to moje staré já už natočilo video, popřípadě taky nás na konzultacích na tom musím zapracovat. Ty nemáš tu jiskru, ty nemáš ten drive v sobě. Tohle to mají lidi, kteří vlastně se nebojí mluvit. Lidi, kteří jsou otevření vůči konverzaci, kteří se nebojí udělat nějaký přešlep nebo nějakou chybu s danou dívkou. Jenom tihle lidi jsou opravdu otevření, jenom tihle lidi jsou něčím zajímaví. Tady jde o to, že oni totiž aspoň jsou otevření a tím už jsou zajímaví. Zamyslím se nad tímhle. Já ti děkuji, že jsi dodíval na tohle video až do konce. Pevně věřím, že tobě něco přinese, že ti něco pomůže, ne, že ti něco pomůže, že ti v něčem pomůže, že něco zkrátka pro sebe si z něho dneska vezmeš. Jak jsem říkal, budu rád za tvůj like, odběr, zvoneček, pokud se rozhodneš podpořit nás v naší tvorbě. Buy Me a Coffee, popřípadě odkazy a kontakty na mě, pokud budeš mít zájem o konzultaci. Těším se na tebe zase příště, užívej si pozornosti žen, užívej si krásu všech žen, uvědom si, že vlastně všechno to, že nějaká holka je ošklivá a tak dále, je všechno v naší hlavě. To jsou jenom ideály, které my máme. Každá žena je svým způsobem jedinečná, každá žena je svým způsobem krásná. Na tobě je, aby ses naučil vidět tu krásu. V ten okamžik uvidíš, že vlastně celý tvůj život, co se týče flirtu, bude o to zajímavější. Ale už jsem dost filozofoval na závěr. Těším se na tebe zase příště. Zatím ale.
Chceš ještě tady? Na co čekáš? Jo takhle, že by ses podíval na další videa. No to se určitě podívej. Můžeš se podívat na poslední video, na nějaký další prostě video, který tady jsou určitě. Klikej, podívej se na nějaký video. Zatím ahoj.